Hledáte bydlení pro rodinu? Nebo se poohlížíte po vhodné investici? Pojďte se mnou podívat na byt 3+1, který nabízím k prodeji. Jmenuji se Bronislav Zámiš, jsem realitní makléř a vítám vás v Kralupech nad Vltavou. Výhodou tohoto města je určitě rychlé spojení do Prahy, ale také mnoho příležitostí přímo zde, a to jak pracovních, tak pro volný čas. Užitná plocha bytu je 69 metrů čtverečních. Byt prošel rozsáhlou rekonstrukcí, rozvody elektřiny, nové dveře, podlahy, kuchyňská linka i koupelna, ve které je postaven pohodlně velký sprchový kout, umyvadlo se zrcadlem, WC a prostor na pračku. Má balkon, ze kterého se díváte do vnitrobloku. Všechna okna v bytě jsou plastová. Zavolejte mi ještě dnes a domluvíme se na prohlídce bytu.